Ahoj, vítejte u dalšího videa Cigareta Fans. Pro vás netrpělivce, dobrá zpráva, konečně je tu video s naší losovačkou, takže v podstatě nebudu to nějak zdržovat a hnedka se vrhneme na losování výherců naší velké letní soutěže. Tak jo, přeji hodně štěstí a jdeme na to. Tak jo, takže tady jsme. Tady vás mám všechny pěkně na papírkách. A jdeme na to. Takže šup s váma do klobouku. Pořádně to ještě takhle rozmělním. Tak, strčím tam ruku, ještě znova budu míchat, takhle vám to tady ukážu. Tak, nabíráme, zakrýváme a tahám teda první tři téčkaře. Takže první je Cibezik, první téčko. Druhý člověk, druhý téčko, tahám Kejklířka. To je neuvěřitelný, to je zatím Ústecká buňka. Tak. Další Nine Iron, to je třetí téčko. Takže to máme téčkaře, teďka přijde Ačko na řadu. Takže první, to je Foxir, teda Ačko je vlastně jenom jedna, takže Ačko je Foxir. A Cčko plus mám takový den, že tam k tomu to pouzdro, takže Cčko, pořádně osuju, pořádně osuju, pořádně osuju, tak tam jednoho a to je staré Jadam. Starý Adam, tak jo, takže sem putuje Cčko a to je v podstatě všechno. Tady můžeme knout orientačně, jestli se tam někdo zahlídnete. Tak jo, takže všem vylosovaným samozřejmě gratuluju, nezapomeňte mi poslat do soukromí zprávy vaše adresy, aby jsme vám mohli poslat ty výhry. Pokusíme se to poslat co nejrychleji. Všem ostatním děkuju za účast. Nebojte se, už se zrovna chystá další soutěž, takže zanedlouho vyběhneme s další možností, kde může kdokoliv z vás něco zase vyhrát. A můžete tak přestat smutnit a naopak být znova natěšený na možnost další výhry. Děkuju vám taky za ty opět komentáře, co tam posíláte v těch e-mailech. A to by bylo všechno. Užijte si výhry, až vám to dorazí. Udělejte třeba nějakou fotečku nebo něco, postněte to, ať vidíme, že z toho máte radost. Tak jo, to je všechno. Mějte se hezky a ahoj.